Zvlášť pro starší lidi, víš, ona snižuje krevní tlak. Tak to je dobrý. Se půjdu podívat tam dál, jestli ještě nějaké nenajdu. Kolega tu někde našel aj kotrče a já nemůžu natrefit na žádného. Kotrče? Viděl jsem nějakého staršího hubaře, který chodil na... Když je ten běžecký okruh, tak v jeho levé zadní části před tou bažinou je šikmo les, tak a do protivky nad ním stojí skatepark. Tak v tom lese nad tím skateparkem chodil a sbíral tam houby, ještě nedávno, asi předevčírem. Jo, oni tam teď rostou ty cílůvky zelanky. To je možné, že tam byl. Já jsem tam tež včera paru nazbíral. Ale na kotrča si brousím zuby a nikde nemůžu na něho natrefit. Víš, jak to vypadá? Je to podobné jako květák. Lidově se tomu říká baraní hlava. I got it. You got it, I man. got it. Super, bráško.